Zámecký skleník v Lednici byl postaven v letech 1834 až 1835 podle projektu anglického architekta P.H. de Svigne, je 92,6 metrů dlouhý, 13 metrů široký a 10 metrů vysoký. Konstrukci skleníku tvoří litinová žebra podepíraná 44 sloupy s motivem stonku bambusu, celý objekt kryje skleněná střecha obloukovitého tvaru, složená z bezmála 52 000 kusů ručně řezaných skleněných šupin. V tehdejší době se jednalo o mimořádnou stavbu, která dnes patří mezi významné technické památky. Je zde umístěno množství tropických a subtropických rostlin, které vytvářejí jedinečné expozice v průběhu celého roku.